Pojďme počítat do 10. 1 sýr, 2 sýry, 3 sýry, 4 sýry, 5 sýrů, 6 sýrů, 7 sýrů, 8 sýrů, 9 sýrů, 10 sýrů, 1 jahoda, 2 jahody, 3 jahody, 4 jahody, 5 jahod, 6 jahod, 7 jahod, 8 jahod, 9 jahod, 10 jahod, 1 žába, 2 žáby, 3 žáby, 4 žáby, 5 žab, 6 žab, 7 žab, 8 žab, 9 žab, 10 žab, 1 hruška, 2 hrušky, 3 hrušky, 4 hrušky, 5 hrušek, 6 hrušek, 7 hrušek, 8 hrušek, 9 hrušek, 10 hrušek, 1 zmrzlina, 2 zmrzliny, 3 zmrzliny, 4 zmrzliny, 5 zmrzlin, 6 zmrzlin, 7 zmrzlin, 8 zmrzlin, 9 zmrzlin, 10 zmrzlin, 1 míč, 2 míče, 3 míče, 4 míče, 5 míčů, 6 míčů, 7 míčů, 8 míčů, 9 míčů, 10 míčů, 1 citron, 2 citrony, 3 citrony, 4 citrony, 5 citronů, 6 citronů, 7 citronů, 8 citronů, 9 citronů, 10 citronů, 1 houska, 2 housky, 3 housky, 4 housky, 5 housek, 6 housek, 7 housek, 8 housek, 9 housek, 10 housek, 1 auto, 2 auta, 3 auta, 4 auta, 5 aut, 6 aut, 7 aut, 8 aut, 9 aut, 10 aut.